Takže ahoj lidi, já vás zdravím u nového videa, tady Smoke a dneska to bude první příběh na mém kanále. Psali jste mi do komentářů u informačky, že to mám natáčet, že to aspoň bude sranda, ale byli tam i takový, kteří mě prostě psali, že ať nekopíruju Flettyho a takový vlastně blbosti. No já jsem se rozhodl, že poslechnu ty kladný komentáře a budu natáčet teda ty příběhy, vyjde to asi tak jednou, dvakrát do týdne, ale nic neslibuju, uvidíme, třeba to bude v pohodě, já to stihnu i víckrát, ale nic neslibuju. Takže jo, takže jdeme na ten příběh. Takže můj příběh se bude odehrávat ve školce, kdy mi mohlo být tak 5 let a bylo to zrovna před obědem a šli jsme si umýt ruce, co se tak dělá prostě před obědem, se prostě myjou ruce, ale já jsem si prostě ty ruce umyl, ale šel jsem jakože šel jsem zpátky a tam jsem prostě viděl takové mejdlo. Takže jsem měl takový blbej nápad, že to mejdlo si nešprkám na pusu a sním to. Což jsem byl úplně malej šulibr. Našprkal jsem si to na ruku a sněd jsem to samozřejmě. Špatně, ale to jsem ani jako nevěděl. Vyzvracel jsem se, myslel jsem, že to bude v pohodě a šli jsme spínkat po obědě, Šli jsme, ale prostě jsme měli takový lehátka, který byly od sebe zhruba metr, takže jsme jako spali a přede mnou ležel kamarád, jako vlastně přede mnou, pořadu přede mnou. A já jsem měl takový blbej zvyk, že prostě vždycky, když potřebuji zvracet, tak si nedojdu na záchod. Já si prostě ležím, až mi to nateče do krku, nevědomě. Vůbec jsem nevěděl, že mi to něco teče. Takže jsem to. A najednou jsem to ucítil, probudím se a vyletím a to prostě otevřu pusu a už to vyletí. Takže jsem vyletěl, otevřelo se mi to a pozrácel jsem kamaráda, takže umývali jsme ho tam, umývali mě, jeho pochválili, umývali koberec, mě seřvali, jako co to tam dělám a odešel jsem s brekem, protože si pro mě přijela máma, že ta paní, že paní ředitelka té školky mě tam nechce a že pozvracám kamarády. Já jsem se jako nějak nezajímal o nějakého kamaráda, bylo mi to celkem jako jedno. Ale pak teď mi to jako dochází, že nechápu, co si to jako udělal, že jsem to strašně dásel. No to je jedno. Takže to by bylo asi tak všechno pro tento příběh. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Když se vám nelíbilo, napište mi do komentářů, co bych měl změnit. A pokud se vám to líbilo, jakože celá moje tvorba, tak mi dejte odběr, budu za to strašně moc rád. Tak a u nějakého dalšího videa. Čus.